Ahoj, já jsem Alex Staňka z Ulečic. Dneska si předvedem, jak si vyrobit nepetuj kartičku. Ale hlavně si dejte monterky. Dobrošlo. Já to jenom Marie doplním, je to kartička na pytel, není to kartička na petu, jo? Ale to nevadí, tak stříhej. Děj, šup, stříhá. Kilo. No stříhá, on je šikovnej. Tak, co dál, Marie? Teď si vyříznáme takovou koučák, ale hlavně od těla. Tak, to je dobrý, to je frajer, dobrý? Tak. Maruček je frajer. Tak. Hlavně pozor, je to ostrý. Že? Jo, je to ostrý, můžete si někdy, musíte si dát bacha. Tady prostrčíme takhle. Nůžky. Nevím, kde je to tady. A teď si to tady hezky takhle. No. Si tam dáme fňůrku. Tak. Takhle. Šikula. A byl to zdáně postíme nůžky. Když si tam dáme tady tuhle takovouhle. A co je tady důležitý, Marie, u toho? Nalepit hezky rovně a hezky utlačit, nebo vyhladit, tak, aby to načítalo. Tak. No, ukaž to, jak to máš krásný. A tady už máme hotovou kartičku. Ukaž, já ho vezmu z detailu, jak ti to jde. Tak. Krásná kartička, může viset na pytlu, že? Dobrý. A ještě nám řekni, kolik máš roku. Já mám 5 roku a já jsem Marek. Super. A hlavně si nesmíte zapomenout, co když to děláte? Monterky. Tak jo, tak čau.